Ahoj všichni, zdraví vás Češ Iceman a vítejte u dalšího Let's Play. Možná je vám divné, protože nehraju Hidden Dangerous 2, no. Tak jsem si koupil Black Ops 2, jak jsem si řekl, že si to taky něco natočím. Tak, zombíci mi přišli jako ta nejlepší varianta, tak jdeme na to, ne? Takže online, public match, to je jasné, solo bych si nenatáčel. A dáme si třeba Town Survival. Tak. Doufám, že mi vám to něco najde. A jo, něco určitě. Jinak se omlouvám za to, že jsem minulý týden vůbec nic nenatočil. Nejprve mi to škola jaksi nedovolovala, mám teď to poslední dobou trošku těžší. Ale teď jsem si tak trochu našel čas, protože nemám žádnou honičku, protože zítra jedem do Štrasburku. Bude zase cesta, no ale nemusím se ničeho učit, takže jsem si našel chvilku. No, hajda, načetl se nám to co rychle, lidi se nám taky našli, tak jdeme na to. No. Budem tam vlastně v tom Štrasburku až do neděle a to asi hned nic natáčet nebudu, protože musím dodělat četbu do školy. Takže spíše až příští týden zase něco bude. No, to už se budou uzavírat známky. Doufám, že už to byl jen uzavřený a budu mít klid. To už vám budu točit tak jako předtím. No tak se nám to načítá. Doufám, že tam nebude nějaký troller nebo hráč, který bude jenom nečinně stát, ale vypadalo to, že všichni jsou u klávesnice, jak se říká. Waiting for other players, tam má asi někdo velice kvalitní počítač. Čekáme. No, tak jdem na to. Xorantu nám to tady brzdil. Aj. Round one. No, zapavím tu, hned se připálím. Se vyplatí. Qui est frlo? Tak jsem si Francouzi, no tak tím asi moc rozumět nebudu. Oh, hello! No, už to je Čína, už někdo trolí. A mě zajímalo, kde je bedna, jestli tady nebo na druhé straně, je jinde. Škoda. Už jsme uměli klidně hned po druhém kole, ale s takovou asi ne. Se někdo snaží probít. Tam je zombík. Where are you from? Tož Čechny. Kupulinu. No, sice jsou Moravák, ale tak pochybuju, že budou znát něco jako je Morava. To už píš to Česko. Zase mi to tady vyžírají, to není fér. Někdo otevřel? No, to otevřený bylo. Teď mám okno. A Rigel, je to jedno. Co to je? Semtex Grenades. Tak snad radši ani nechci. Olympia. Asi ne. Říkám ještě to jedno kolo, pak se uvidí. Tady si mám čtverka, přijít honosnější, kurva, hoďte mi tam, no. Úplně nejlepší. No, tíhle zombici mě, nevím, mě baví o něco víc než Black Ops 2 jedničce, ale to je bez názoru. Že jo. Jinak hru určitě doporučuju, single player už jsem dohrál. Musím teda říct, že příběh konečně po hodně dlouhé době dává hlavu i patu. No, že to tady... Ne, není. Už jsem si myslel, že tady zase někde stojí. Dobrý. Takže jak říkám, doporučuju určitě si to minimálně zkusit. Kde ty ses tady vzal? Ha, dobrý. Chce mi to bouchlo utlami, ale tak... Aspoň jsme získali nějaké ty body a náboje k tomu. Ale... Čau dámu. Vedle. Goodbye. No, ještě by to chtěl, aby někdo otevřel dveře. A my si šli pro bednu. Jako sice si nedávám nám jak moc velký naděje na pověstný a nejlepší Reagan, ale... Člověk by měl mít nějaké naděje, ne? Oh, tak. A jdem do třetího kola. Jo? To je hezky jste otevřeli, ještě na to ani nemám. Musím si někde ulovit zombíka.
Tak na bůj mám dost granáty, mám... Taky. A už mám na bednu. No ale když tam neteď. Jak se říká Fermol. Yeah! Boom. Tak si jdem nahoru se podívat. A bedna tady pořád je, naštěstí nám ji neukradli. Odstřelovačku? No potěž teda. Patří mezi moje oblíbeny z jedinýho důvodu, že v zombíkách v dalších fázích už člověk ani nemá čas mířit, jako teď to ještě jde. Naštěstí. Ale dvě kola dál a už mi to bude tak na dvě věci. No, naštěstí tady jsou jen dvě lokace, kam se bedna může odstěhovat a ty naštěstí známe. Tak to by neměl být problém, no. Co to? To jsou ale master shooter teda. Konečně. Ještě jak dva killy. No to jsou hity. Odkud pak to šlo? Jo, to seš ty. Aha. Headshot, pěč. No ale na bednu to ještě nestačí. Volce se snaží přežít do dalšího kola, nabít to máme všude. Horlivě vykrádají bedničku. Odkud přijdeš, urvanče? Odsaď asi ne. Přijde spodu. Ani tak? Což odkud? Jde jeden. A opět vedle. Já pořád říkám, že ta střelačka není nic pro mě. Ustal jsem ho. To. A mám na bednu, výborně. To nevím, jestli jsem byl já nebo někdo jiný. Migrating host, to si děláte srandu. Jsem si stál zrovna při natáčení. Proč zas odešel hostitel? No. Končím, mě to nevyhodilo úplně. Kde to jsem? Krom toho, že se zkonu toho, že hořím. No dobrý. Flashbang. Opět není to, co by mě pomohlo. Aha, jsme tady dva. A to osobně nemá moc... No. Se snipou navíc. Ještě situace toto. No, to vůbec nezní dobře. Help, já bych rád, ale... No to asi nes... Pak mu napíšu, no. Si do té doby neodejde s ragem. Jako, to nešlo. Si myslím teda. No myslím, no neznamená, že to je pravda, že jo. To je double kill. Sorry. No, neznám to neříká. No, konečně něco normálního. Ha! Asi mě to vybrýhl, vykopne, až ten chlápek zmizel. To je tak super. Ale z tam odkud přišla. Superman Connected, no. Dobrý, nepřišel jsem, mohl jít u toho jedinýho hráče, co tady zbyl. Au. Bouchací mě pěkně serou. Nejít. Myslíš, že ruka, nebo noha, nebo co to? No noha, myslíš, ve vzduchu. Kabum. Začínáte lekat normálně. Hele, Imran Zakajev. Don't need a little revive. What?
snajpovat. Ušetřím tu broknu. Tohle ne zrovna nebude situaci. Opice ty mi nepomůže, to si rovnou můžu nechat ty fleše. No ty se vlečeš. Takový rage. Až tam se vlekl normálně. Co ten chlapek, je tady ještě já? Pořád nám tady Superman pobíhá po okolí. Chtěl bych další použití bedny. Či si to reloadnu. No, klidně sem pojď, já ti tady uvítám. Vy už to tady zase boříte. Jste exoti. Ale už mám na použití tajemné bedny. Ej, ty, ty! Teď jsem použil kabum, chcípněte vy hajzlové. Děkuji. Stávej, Supermane. No, oh, to je strašná sranda. No, nazdar. Do not fucking come back. A jdu na ulicu, pojď, tam je druhá bedna. Jsem řekl, pojď ten... Hele, ženská! Co? No, tak to jsme asi v říti. No jo, jsme dobrý, skolo skončilo. Abych si ale rád prošel pro tu bednu, než, začne, než to tady celé zase začne. Čum, co to bylo? Taký teleport? No, už je to tady zase. Já nemám vůbec dobrý vybavení. Krom toho, že nemám prakticky žádný náboje. Hej, jestli mě nepadne Raygun, tak jsme asi skončili. A Raygun! Jdem se bavit. Stávej. Uhní mi z cesty. Už je to blbec. I have to reload. Tium, tium! Tu laserovku zbožňuju. Hej, zavaz mi ještě. No, s Raygunem to jde samo. Stávej. Tar. Nebo šikom, nebo co to je. No, určitě to lepší, co jsem měl. Čau! Bum. Ta brokna taky nebyla z nejhorších, ale... Ježiš, to je trojpalka. Au. To jsem si zase něco koupil. No, že bych si to koupil, mi to... Can I help you? I don't think so. Hele, pán si už něco koupil konečně, ale i když začátečnickou zbraň si pomohl. A nebo muset nabít. Kde je ten... To je pitomec. No nic, no. Škoda. Ani nevím, jak dlouho natáčím, ale snad dám ještě jednu. CDC. Já jsem což hrajem za FBI. Zajímavé. A to je jedno. No tak. Vím ale jedno určitě, s tím chlapem už nechci mít nic společného. Ten si vystřelil, tak... Možná vystřelil, že by toho zabil, myslím, že to měl dokonce jenom jeden kill, pokud jsem dobře viděl.
Tam je to ještě jedno, ještě přemýšlím nad farmou, ale nevím. Škoda teorie. Já jsem to tak podělal. Tak přece jsem jim ještě lamka, nikdy jsem tohle nějak zvlášť nehrával. Ještě zvlášť na Black Obdeníčce. Tam pravda ty mapy byly trošku menší, bych řekl. Jej, zase Šašek odešel jakýsi. Pecich. No, co to bylo? No, ještě potřebujeme jednoho. No tak, nebuďte labutě. Jinak doufám, že budete mít dobré známky. Doufám teda. Jo, no, dneska jsme psali němčinu, no. Pocity jsou smíšené, když to napíšu na dvojku, tak ani nebudu mě žádná trojku na vysvědčení, což je v mém případě úspěch. Když si to dojebu, respektive dojebal, tak bude trojka, no. Neříkám, že to je nějaká pohroma, jako lidi jsem měl štěstku z matiky, ale tak nevadí. Ale je to lepší pocit mě jenom jedničky a dvojky, no ní. Comshop Vipas, no. A v šapu je celé dost. Waiting for other players, ten skvěle rychle načtený, jak tak pozoruju. Akorát tam začínalo pak trochu lagovat, no. Ať se nám těch zombíků čeho spavnovat víc. Fraps, no. Fraps je žrout FPS, jak se říká, no a jelikož můj notebook taky není jeden z nejlepších. Tak se musím spokojit s tou technikou, co je, no a občas hold za kolísa. Ale mám celá štěstí, to Black Ops ještě jakž tak funguje dobře. Zkoušel jsem třeba, jak by reagoval Far Cry 3, no pff, to nechtějte vědět. Opravdu to bylo. Už při natáčení to stálo za dvě věci. Zase za SDC. Vše předtím to byli agenti, tak nevím, proč jsme byli SDC, jsme měli být spíš FBI. Nebo CDC, no. Kecám kraviny. No, ten bude druhý, asi poslední kolo. Nikde nikdo. Tak se mají tak zakuklenci. Že bych taky trolil? Aha, nebudu trolit, on už trolil mě tím, že ho zabil. No, tam se scénář říká trolení a... Au. A, tak ono to tak už otevřený bylo. Pravda, proč by se to otevřelo, když to nic není, že? Jsem text takhle. A potom zrovna neprahnu. A bedna je opět patře. A tebe ani nábojem a plítvat nebudu. Někdo mručí. Spíš něco. Když kořízek mám říkat zombíkovi. No, tak to bylo takové první kolo o ničem, co chceš? Open the door? Tak brzo, ne? Si kup brokovnicu, když se nevystačíš ani s blbou pistolí. Co mu na to mám asi říct? No tady byl někdo velice šikovnej. Free fuck. No to je opravdu fuck, to strefil, no ale... Když tak brzo? Tak stát se může cokoliv. Tak až se nám spavnuje zombík. No. Čau! Kapum! Vy přihrátý hlásek. No, open the door. So open it, if you want. Jíž, to jsem nechtěl. Open the fucking door. Si je... Open. Proč bych vám je otevřel, si otevřete sami. Řekněme, že tyhle dvě písmenka mluví za vše, no ne? Ale jsem se na sebe jaksi upozornil. Asi takhle zajel otevřel, jenom v případě, že už budu mě tady na otevření bedny, což... Teď jaksi nemám. A mám nic taky, jo, to se hodí. Zvlášť, když mám tady... Ve vzduchu? To se mi ještě nepodařilo. Zalez tam, odkud si přišel. Na chránci?
Fajn, asi ho tady otevřu. Ale race pro bednu je můj. Schválně, co pod... Co pod... Trošku je kulomet, tenhle mám rád. Tož to byl dobrý. Kouf. Co myslíte, bude stačit? Pistole? Tak nebude, no. Zavřel jsem to? Jo. Flashbang? Ten si nechte. Vlastně ani nevím na co... Too scary, I think. No, poperte se o tu bednu, proč ne, že? Opice. Nejsi na sere, jestli někam padne rej. To vždycky ukáže nasrat. Já spadl na to samý, co máme a... Neřví tady. Taková kdysi pěkná ženská, ona tady bude takhle zřvovat. No, tak teď už pěkná fakt nejseš, kdy říkám, kdysi. Jste nemohli... No, nemohli, no. Já vás chápu, alespoň máte pistole. To asi už nikdy nevyužiju, že? No, já mám... Klapnou! Nebo co to ten Němčur kycel? Tak se podíváme, co nám... Aha, trolling. Bye bye. No nazdar. Takové trolení tady. Naštěstí vím, kam ta bedna vždycky se spavne. Potom. Až se spavne teda. Což by mělo být nejpozdější příští kolo. Já si pošetřím. Je tady. Bordelně. RPGčko. No tak řekni mi, že to furt lepší než pistole, ale... Že by to byla moje favorit zbraň. Favorit weapon. To se říct nedá, kdo tady zase co kecá. Joj, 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 joj. No, hořím, super. Když se teď asi budu vypaplovat to RPGčko, stejně. Při první příležitosti se ho zbavím, jelikož to fakt není zrovna zbraně na takové věci. Jsou v něm tohle z raketomety a gr... Noj. Co to bylo? Takový ten trollský smích, ale... Bedna nezmizela, tak mi sakra řekněte, co to bylo. No tak, nechme to plavat, že? Zas tak podstatný to není. Co ti tam zas dělají? Bude ho někdo zachránit, nebo si to mám udělat já, co? A on se mi tam nechce. No asi půjdu, no. Sebe tak naháním zombíky. Co už to taky kdo si krade? Že nedostanu ťavku do prdele. Nedostanu, stíl jsem to. Jac. Oh. To bylo zrádné. Já mám na bednu. A ještě k tomu double points. Teržoku. Ty už víš, jak to chodí. To bych, že... Jste furt jeden na ten samej. Mám samý těžký zbraně, kulomet a RPG. Bedna ještě je, to je dobře. To je co, to je to lepší než RPGčko. SMR. Na to si už z kampaně nepamatuju. A tak nevadí. Budem vzpomínat. To můžeš zkoušet nakonec. To je jednopálka, to jsem si zase pomohl. Semi-automatic gun. Nabije. No tak ta zbraně tak na dvě věci, ne i míň. No tak, to si strčte. A jiný za fucking ammo, to je nějaký malý dítě, jinak by tak klel jinak. Clap down! Au.
Trošku mi hoří... Prdele. Revive! Víš co, fuck off, já mám sám pruser. No. Smutný příběh, já vím. Už tak věděl, co mě padlo aspoň. Pistole, no to stejně nechci. To se není moc moudrý kempit v barácích. Díky. Yeah. Yeah. Yeah, bitch. Let's open this... motherfucker. To je přímo pro změnu trojpalka, ale tak furt lepší než... než jedna, že? No, my jsme přišli další wave. No, jsem šestý teprve. To je nic moc. Nevím, jak dlouho teď ta hra bude trvat. Co, ještě ani skončila znělka, už tady dvou tíšašci. Nejvíc killů má pan Black, pak jsem jo, a to je pozitivní. Ten Thunderstruck to tady furt pičuje. Má 17 killů. A dva downy. Víš co, mi můžeš. Reloading. Já ani nevím, proč to furt nabíjím. Asi ze zvyku už. No, ale bych se asi načekal, tady patříš prachlou, tady nic není. Dobrý chytrák. Vozní zombík, ale hlavně, že by ho měl do... Je pocit, že někdo za mnou. Měl jsem ho dobrý. On zláká k použití granátu. Já nemůžu, já tímhle s chlapem se zabývat, já nebudu. Já mám na bednu. Kapum! To se šiklo. Asi tím můžu v klidu zajít. Ještě nic taky, to se taky šikne. A double points, tady to dneska srší různýma věcma. Stačí zabít tady to? Škoda. Střelovačka, tak tu si nechte. A to už jsem v minulým díl. V minulým kole mluvil. Já chci bednu, ty jdi někam. Dělej si ten Galil a táhní. To vypadá, že trošku nerespektuju své spoluhráče. Za strolling. Bye bye. No, to mám za... Očividně mám na to štěstí. To je takový to štěstí neštěstí. Už tady kopou zám. A nic. Hurá do domu. Pořád nejsem úplně spokojen se svou výbavou. Jako ten kulas, tam nemůžu nic upřít. To je jedna z těch hodně dobrých zbraní, nýbrž ty, ale nejsem nějak odvařený. Pice, no tak. To jste mi nějak nepomohli. Že to aspoň hodím, když už to mám. Clap and now! A já mám na další bednu. Se připsal nějaký killy, jsem nic... No tak to jo. To bylo opravdu příjemný. Type 25. No určitě je to více cool. Než to, co jsem měl předtím. Teď aspoň automatka, no i když na dálku asi ne, jak moc dobrá. Někdo uklízený. Au. No a byla poslední. Mrcha jedna. Tady bych se nezdržoval z jednoho prostého důvodu. Tady se na začátku totiž nevyplácí být. Taky tě zdravím. Takové jak kdyby OK hlas. Což je Čeko nebo co? To je Sergio Perez, pokud vím. Pro ty, kdo sledují formule, to by tam si určitě vědějí, o kom mluvím, pro ty, co ne. Možná někdy pochopíte.
Nejprve jsem ty opici absolutně nerozuměl a já si můžu jít pro vybavení. Respektive zkusit štěstí, jak se říká. Ježiš. Tady se to jaksi nevyvedlo. Vůbec se to nevyvedlo. Instakill. Flashbang. Aspoň vyhodím tu poslední opici. Když si ho vezmu. Co bych ho aspoň přebít. Au, co na mě šáš? Kapum! Hele, já mám zase na tu. Na bedničku. Kouzelnou. Si ukaž, co předvedeš zajímavého. Galilku, tu mám rád. To je moje... dost docela oblíbená zbraň, řekl bych, že s tím kulometem a Reaganem se mi s ním hraje nejlíp. Tož tak. A my jdem už do desátýho. Pokud dobře počítám... jo, desáté kolo. No, v těchto zombíkách to vlastně těžký není, to v Black Ops jedničce bylo dost obtížný se dostat klidně a i do desátý, ale nevím sice jak pro koho, že? Brž. S mýma neskušenostma v Black Ops jedničce to bylo absolutně normální. To bylo absolutně netaktní, co jste mi teď udělali, víte to? Já jste tak... a zrovna když je Max Aimu, to se musí stát zrovna mě. Hilfe. Pomoc. No. Tak mě tady nechte schnít, no. Thunderstruck, no. Děkuji. Aspoň poděkuji, že mě z toho vysekali. Co jsem si... ten si mě očivně všímal, když jsem nezačal střílet. Jeden kill. Uíí, co to bylo? Co zní ty zvuky? Klabentrau! Měli totální sračky, ale to se nesmí řešit. Ne, to nechci. Ne, Galil! To říci. Dobrý, dal to. Já využijím situace kaboom. Ne, to nechci. Já mám pořád ještě na jeden pokus, jo. To max aimu, tohle zbraně bych se nerad zdal. No, nechám tě. Já jenom protože máš narozeniny. Asi nemáš, ale tak to je jedno. Troll. A tentokrát se to aspoň nestalo mně. No, čus. Už se ne... už... no vrať se. Už jsem chtěl říct, už se nevrací, ale... to není zrovna to, co bych chtěl momentálně. Instakill. Trošku halucinogení. Jou! Ty vole, já to jsem to zdupal, zase. Díky. A opět bylo max ammo, když jsem byl na zemi. Já mám štěstí. Co to... jdi někam. To opět nechci. Já mám zase na další. Ten očivně teď chce, jako nechám. Au. Střelovačku. A, tak teď dostal dřív on. Kill skončil, což... dobrý.
špatný, odstřelovačku nechci. Jsem jaksi potichu, jak tak se sám přichytávám, nejbrž nevím, co bych tak kecal. Navíc, chcel bych rád, abyste aspoň trošku užili i těch zvuků herních, nejenom mech keců. Jako, fakt nevím, co bych vám tak zajímavého řekl. Snad jenom to, že si vám jel se bednu, i když to není nic novýho. Fal. To není lepší než Galil. Asi odskočím do té bedny sem na náměstí, na chvíli. A double points, to se šikne. Taky budu řvat, když chcete. Kapum! Kapum! Tak když ho někdo kopne do kulí. Já na bednu, ale se mi tam nechce. Was möchten Sie bitte? Or what do you want? Ještě se touším rusky, ale to bych momentálně asi neřekl. Co chcete? Co si ty žádáš? Že je to tak nutný, že mě s tím musíš mlátit. Sere mě, že se furt peču v té lávě. Aspoň, že mě to neví. Clap and down. 12. level jsem si... Ty proč tě všiml? Tohle není dobrá situace. Galil, nechci. O, uža. Přímo bomba. Bomba! Já něco řeknu, ono se to stane. To je dobré. Proč mi furt pete pistole? Galil bych si mohl přebejt. Zmizela ta pištole. Parkour zombie. Další šance, už to radši ani nepočítám. Opět vytrolili mě už po třetí za tohle kolo. No neberte to. No, aspoň že už je konec kola. 13. Tam jsme minule, když jsem to hrál včera poprvé, jsme skončili, takže jsem vyrovnal svůj osobní rekord. Black Ops 2. Tady někdo heká. Že mi to na palici nespadlo. Kdo snajpí? To neznamená, že jste museli přicpat i mě, víte, jak já nemám rád odstřelovačky, že jo? To moc tady nesprintu. Ježiš. To jsem teda naběhl opravdu skvěle. Co to bylo? Nevím, tady ta bedna je hrozně nebezpečně postavená. Zas falka, to už jsem tu jednou měl. Hádejte, že jsem ji nechtěl. Takže zmizní. Co se ale situace hodí? Double points. Nešahy na mě. Pak. Nemám slov. No, s Coltem 1911. Myslím, že chci jít do vzduchu. Protože tady nikdo není a ze druhý je to nejslabší zbraň ve hře. Možná po nožu. Možná i ten je když ten je a i silnější. Vlastně. Zrovna když ležím. Už po třetí se mi tohle stalo. Kolikrát jsou spadnutý po třetí, no. Vždycky když ležím, no i max aimu. Vítej. Když jsem se netrefil. No, stejně zhebnu. Hej, pomoc! Help! Fucking help! Tak jsem chcípl. Tak díky. Tak napadá, proč jsem si vlastně nekoupil žádný ty... pivo třeba.
Prostě něco nějaký to pití. No nic, to musím spravit. Jdu si probednu a začnu už něco pít. Má Jagra. To je pro víc... Dobrý inteligent. To je navíc životu, no tak... Já musím nějakou užitečnou bouchačku. Jestli mě nepadne zastřelovačka. Jsem si to koupil. Elektrickou... Nějaké dildo? Tam jsem nikdy ani nebyl. Instakill. Instakill. Aspoň ukončí to kolo. Takhle mě líto toho kulometu, že jsem o něho přišel. To gorilky, no to... Hele, pane Černej. To se mi hodí opravdu. Že mám pistoli. Abych měl pohnout. No time to lose. Open that fucking box. A je to tady. Já uberu cokoliv teď momentálně. To mě revive, to nechci, ten, to abych znovu vstal. Zombík. Ignoro. No tak to jsem si vzal místo toho typu, co? To jsem zase něco provedl. Já ale musím prostě petat, já to nemůžu. Mám málo nábojů, je to ale silný. Jdu dolů! Jo! Jsem se s někým minul. Musím využít toho. Dělej, nabíjej. No, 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 no. Not a fucking chance. Starting to be a little bit difficult for me. Pobíhám jak splašený idiot. A já mám poslední náboj. No, tak to už tím, jak s tím, jak si nešlo nic dělat. Bez nábojů. No, jak to skončí. Buď umřu. A už jsem byl po čtvrtý mrtvý, no. Tak na 300 pejna naštěstí nemám. Už mám nevím. Mám nevím kilu. Co? Co fail. A už jsem povýšil z jedné kosti na dvě kosti. Mistr... Takový... Nejlepší hráč? Je to takový dítě? Z toho já to trošku stydím. Kdyby trošku. No, když sleduju mrtvý... Co to ten magor střílí? Kecá sračky, ale... Co dává? Jsem v začátku si z něho dělal prdel. No. No, does it end? Does it the end? Co zas meleš, ty mladej? Do deviante? No. Tak jo. Tak, děkuju, že jste se podívali na tohle video. Doufám, že se vám trochu líbilo, když to bylo opravdu takové... Jak bych to řekl, failování. No, jak bych to řekl, to je totální pravda, prostě to byl fail. Ale tak, snad se to líbilo. Dejte like. Případně dislike, ale ten like by byl samozřejmě lepší. Odebírejte, komentujte a však to znáte. Loučí se s vámi Czech Iceman a u dalšího videa. Ahoj!